Tak dobrý den, přátelé. Já vás zdravím u dalšího houbařského videa. Dneska je teda marast, jo. Takže trošku pršelo. A museli jsme to jít vyzkoušet, nedalo nám to. Na prvních místech jsme teda nic moc nenašli. Takže jsme to viděli velice černě. Ale pak tady jedno místo nesklamalo. Takže teď jsme našli nádherný křemenáčky. Šli jsme cestou jako opravdu mini hříbečka, jo. Což mě překvapilo. Ale byl fakt maličkatej, takže jsem ho netočil, no. A už se jen pochutnávají slimáčci. No a to je nádhera, lidi, koukejte na to. Koukejte na to. Tak. No, pojdeme tady kousek. Jsem z dálky zahlí taky nějakou hlavičku. Máme, vidím jednoho. Čučet. Krasavce. Už teda tak hezky nesvítěj, no, ale jsou nádherný. Jsou nádherný a docela mě i překvapili, že tady jsou teda, jo. Jsou už byly mrazy. A vidíte se lidi na tu nádheru. Jsou prostě krásný houby, jo. Na zejčky. Máme ještě jednoho. Šandu. No za pojď. Ty kloužou pěkně teda. Jak jsou mokrý. Vidíte se na ty kuky. Tak. Tady se nám klube další mazák. No, tak ty tam docela drží. Ne? No tak ten je ukázkový. Ukázkový křemenáček. Tak. Seděj tady, seděj. No ten má maca to nožku. Ten je fakt pěkný. Ty vole, tady ten. To je kolky docela mazák. Oh, jsou úplně jinak zbarvený, když je zima a prší. Takový tmavý úplně. No podívejte se. Zachránilo to místo. Jej. Radost obrovská. No, radost obrovská. Tamhle vidím ještě jednoho. Ten vypadá teda taky luxusně všem. Dějte se. A jsou pohádkový. Takový kluci. No tak doufám, že ještě něco najdeme. Už teda jsme našli tady. Jsme mohli najít na těch dalších místech. To bylo skvělé. To by bylo přímo skvělé. Aha. Tady máme jednoho. No kusaná. No a hlejte na to, jo. Víte to? Má na sobě přirostlýho. Ještě jednoho malýho takhle. Takhle zvláštně. Tam ty minule, co jsem našel, co jsem ještě nevydal video, teda to už jste pravděpodobně viděli. Takže to je asi jedno z nejstarších.
Tak tam bude taky takový zvláštní srostlice. Já někde tady očistím. A ještě to tady proběhnu. Mám sem kousek. No a pojďte se na to, jo. Jsem tady chvilinku. Ahahaha. Správnou cestou jdu. Podívejte. Podívejte se na to. Skutečně nádherný houby. Ježiši, jsem i zanedbával ryby. Jsem zjistil, že tady jsou takovýhle křemenáčci. No. Asi povyrazíme jinam, lidé. Co jsme tady vytáhli, zkusíme tady tu druhou stranu a uvidíme, že mám něco vytipovaného. Tak to tam v rychlosti proběhnem. Tak se zatím mějte a když se najdu, tak se vám přihlásím. Tak. Hned tady seděl další. Ten je taky pěkný jako. Ksemenáček jako blázen. Hele. Měl by ostatní, už si dám. Doufám, že ho nestratím zase, minule jsem potkal kolegu a tak jsme se zakecali, že nůž jsem tam zanechal. Kolega pak šel na houby, druhý den a našel ho tam. Že? Že to je moje speciální schopnost, když najdu nějakých hodně hub. Až moc. Tak začnu čistit, najdu další a občas se to povede vytratit, no, prostě úplně z baťohu. Jdeme dál asi. Tak přátelé, tyhle jsem taky přehlíd. Dva úplný mrňousky. Jak jsou tmavoučky hezky. Přidáme. No, tak přeci jenom se to něco lidé ukázalo. No, už jsem to chtěl opustit, tady nějaký najdu, jo. To říkám, tady se bere taky jeden malej. Oni prostě teďka nejsou tak dobře vidět, no. Tamhle je další malej. Tady je další maličkej. Dáme toho, tady se nechám ten je propousanej, dobrá, nebudu prostě, můžu vám dokázat někoho, ale... No, já si to opustím a půjdu dál, mě spíš zajímá, jestli to prostě na těch dalších místech. Tady jsem jako sázal, že když už si tomu nebude vadit ta zima, takže poznám podle toho, jestli to vadí nebo ne, já samozřejmě teda tady rostou. Tak příští týden se má oteplit. Což znamená, že by ještě nějaký mohli vyrůst, no. Takže já se teda přesunu dál, ale nemůžu chodit tak rychle a jako v létě, protože opravdu teď už nejsou tak vidět. Člověk to musí opravdu mezi tím listí a tohle, oni mají skoro stejnou barvu. Aspoň některý to listí. Takže to je docela blbý, no. Takže já jdu hledat dál. Tady lidé. Je tady. Ten už tam není nevím skoro. Ale je nějaký oranžovější. Tak ho sem dáme. Tu.
Nic. Kdyby dál jsem, už tak přihlásím. Tak, teď jsem objevil jednoho maskovaného drobartizána. A to bych málem jako šlápal skoro. Tady tam skoro vůbec nedrží. To je zajímavé, ale ten je hezký. Ten je hezký. Čo? No to je zázrak, protože tam vidím dalšího malého sekluba. Pod listím, který ho tady teda nechám. Teď, abych ho na něj nešlap. To tady neměl bráchu. Sledujte, tady se jeden klube. No. Ale tamhle vidím nějakou hlavu, koukat oranžovou. Samozřejmě, že to bude ultra nádherný semenáček. Ultra nádherňák, ale šup, pojďme. Jsem kam jdeš, ale. No jo, to je zase pět výstavní kousek. Pět výstavníček. No. Musím někde očistit, abych nezanechal stopy. Kde jinde. Už to tady musím teda prokouknout. Jakož jsou velice dobře maskovaní, jo. Velice dobře. Tak popojdeme.